ahoj, já vás tohle videa, tohle video je LPS výměna a jdeme na to. Takže pro mě je tato lasička, která je úplně bez poškození. A tu je za dobrou nabídku. Dále perská kočička taky za dobrou nabídku. Dále veverka za dobrou nabídku. Dále taky za dobrou nabídku veverka. Tady tenhle pes, buď to za jinýho psa. Pak tento Yorkshire, který je tady takhle poškozený. Tady taky za dobrou nabídku. Dále tyto dva štrasy. Taky. Tady to má trošku špinavý, to bych vám zkusila dát dolů. Dále tady mám dva klokánky. Další jenom možná, fakt jenom možná. Tady toho dalmatína. A toho vyměním asi jenom za SHC, za nějakou krásnou SHC. Jinak ne. Dále tady mám huskyho malého za dobrou nabídku. Dále tady mám žábu. Pak tady mám tyhle dvě Zoe. Pak tady mám tyhle víly dvě. Tady tu vílu svítící. No a pak tu mám tady tu kočičku. Tady tu opičku. Tady toho psa. A tady toho křečka. No a miniatury tohohle a toho vyměním za opravdickou, jako LPS, ale ne nějakou kočku. Je mi jedno jakou, prostě nějakou kočku. Jen tady to prostě vyměním za nějakou kočku. Dále tady mám tady tu srnku. A tady tu želvičku. Takže to je všechno, doufám, že se vám video líbilo. A když tak mám Skype, WhatsApp, Viber, Instagram. Skype, WhatsApp, jo. No, takže mi dolů napište, jestli máte nějaký zájem, napište mi nějakou tu sociální síť, jakou máte, a pokud máte WhatsApp nebo Viber, tak dáváte číslo vy, ne já, jinak nic. Takže já děkuji za shlédnutí, ahoj.